Vám ukážu, jak to probíhá teda v domácích podmínkách, výměna oleje na sportovním voze německé prémiové značky. Mě takhle nájezdy, jo, tady to máme. Tak jsem to tady strčil normálně do ponožky. Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se po dlouhé době budeme věnovat tady hnědýmu, poršáku. Já už jsem to říkal jako v nějakých dílech, nevím, jestli už jste to viděli, neviděli, to nevím, jak to bude následovat všechno jako po sobě, že je potřeba udělat nějaký věci teda na hnědým. Mě to teda vůbec nelákalo ze začátku té sezóny jako s tím nějak jezdit, ani nějak jsem neměl potřebu nikam na nějaký srazy a podobně. Ale teď jsem si říkal, že je na čase s tím teda hnout, udělat nějaký servis zase, protože u takovýhle auta to není úplně dobrý nápad jako něco zanedbávat a podobně. Takže teďko přišel nějaký kilometry, měl by se udělat volej v převodovce, jo. Takže to dělat sám teda nebudu, to říkám rovnou. To už dneska zrovna mi potvrdili termín v Drážďanech v Porsche. Můžeme se taky pověnovat tomu, proč zrovna Drážďany. Protože pár lidí, co mají ty Porscháky, už jsem poznal a doporučovali mi různý lidi, jo, tady v Česku. Jo, zase někdo říkal, tam to dej, zase druhej tam to nedávej, blbá zkušenost a tohleto, takže opravdu každý má jinou zkušenost. Tak nějak jako jsem usoudil, že pro mě i ve finále nejblíž, ale to nehraje vůbec jako roli, ale je to nejblíž pro mě, jsou Drážďany v Německu. Jo, Porsche, Centrum, Drážďany, prostě jako Officot servis. Takže to tam dám na výměnu oleje v PDKáčku, v diferáku a ještě nějaký drobnosti, co budou potřeba. Co bych tady neudělal třeba. Prostě vyzkouším si to, jaký to je, protože co jsme byli třeba s Marťasem s tou RS6-kou v Pirně, v Drážďanech, tak absolutně úplně jiný přístup jako k těm autům, než tady u nás třeba, co jsou, nebudu jmenovat, ale prostě dealershipy jako pro VVčko a podobně, tak úplně jiný přístup, nesetřou vám to auto hadrem prostě ze země a podobně, zeptají se vás, jestli na to mají šáhnout, jako umýt to a nebo vůbec na to nešahat, což mi přijde jako velice sympatický, protože prostě nedovedu si představit, že bych to auto nikam, jo, mám z toho fobii prostě nikam ty auta jako svěřit někomu, protože tady u nás to je opravdu šílený a ještě po tom, co teďko jsem se přesvědčil, tak i když to dáte známýmu, tak prostě nemáte jako, jak bych to řekl, nemáte prostě jako v tom 100%, že to bude dobře odvedený, protože máte asi jiný jako standard, nebo já nevím, prostě, jo, takže z toho důvodu jsem to řešil takhle, nicméně auto, ať to nekoukáte na mě celou dobu, nicméně auto tady stojí takhle, proč stojí tadyhle na těch originál kolech? To je taky dobrá otázka samozřejmě, určitě se ptáte. No, protože jsem vymýšlel zase brikule s kolama, jo, takže ještě prostě, že tady mám blízko fleše, ten mi vyšel vstříc a udělali jsme trošičku změnu, co se týká kol, takže to si tam dneska asi možná nahodíme v tomhle videu, ono se to zase celý změní, jako ten look toho auta. Potom tady jsou potřeba řešit jiný věci, tady to je jenom vizuál, sundal jsem to clonítko, já to auto chci letos nechat fakt čistěnky, úplně čistý celý, bez všelijakých blbostí, takže tohle to půjde dolů, to doma sleštím, nebo já nevím, co s tím udělám, tady se sloupne samolepka, sleštím to, asi to lehce přelíznu celý, ono si můžete všimnout, že to auto je celý od prachu, jo, jak prostě to tady stojí. Ale štil jsem teďko poslední dva týdny, takže ono se to na tom podepsalo trochu. Ještě bych potřeboval přelepit tady to světlo, který už prostě, to je od té doby, co jsem to leštil, takže tohle to mě tady hrozně štve. Jo, takže to bych potřeboval přelepit, takže to si přelepíme. Potom, ale to bude asi v dalším videu až, že bychom si sundali ten přední nárazník, já bych nechal nalejt tadyhle ty diglety, ty odstřiky do černého lesku, bych to odvezl o gymu klasicky a polil by mi znova nárazník, protože osekanej a tady mi to prostě nabourali a je to tady vidět trochu, jo. Takže tomu odvezu, aby to dal do pucu. Další věc, co jsem vlastně na tom chtěl dělat, jo, oleje.
To mám tady. Není to nic těžkého na tom autě. Tak nějak se s tím pomazlíme. A ještě tady mám vlastně další věc. Já jsem říkal teda, že ty tlumiče by se měly vyměnit, jo. Ale ty tady mám samozřejmě. Nicméně to si nechám na samostatný video asi. A mám tady hlavně tadyhle ten odpůrce, za což bych chtěl poděkovat Davidovi z Escapeu, protože mi šel stříc a sehnal mi jenom jeden kousek, takže snad to vyřeší ten problém, protože jeden ten odpor mi odešel, jo, takže mě to hlásí teď po chybu a nejde mi ten launch control a ty jízdní režimy, jo, takže to se podepisuje na tuhosti volantu, toho řazení a nejde právě ten launch control třeba, ne, že bych jako potřeboval furt launch kontrolovat, ale prostě mě štve, jak to tam svítí a nefunguje to, takže to bych chtěl vyřešit. Takže to bychom se udělali asi v tomhle tom videu a potom bychom pokračovali, takže to bylo jenom tak na úvod, no a pustíme se do toho. Takže já jsem si říkal, že ještě, já jsem na to zapomněl, jo, ale ty kola tím, že jsou nově udělaný, tak bych si je chtěl dát do keramiky tady, nebo do keramického povlaku, co tady mám. Takže já si pro ně skočím, dám si je do té keramiky. Jo, takže si to udělám tady a uvidíte teda nový kola, no. Jako ty kola mi přijdou daleko větší, než byly, protože to jsou ty stejné kola. A logicky už vám asi dojde, že jsem je nechal dát do originální stříbrné barvy, jo. Takže nebyl jsem si furt jistý tím stříbrným odstínem, ale nakonec jsem zvolil dobře takovou tu mokrou jako stříbrnou. Jo, myslím si, že to bylo bravury. Oši. Toto jsou tedy moje staronové bomby. Takže takhle ta Ultra Legera prostě v té stříbrný jako vypadá mnohokrát větší. A myslím si, že to bude fakt dobrý. A je to taková, já nevím, jestli to bude vidět, ono i s tím žlutým to vypadá moc dobře, jo. Takhle to jsem ve finále zachoval, to, tenkrát jsem si dělal tu pokličku, protože ty originál byly špatný, takže se dala folie jako karbonová. Na to jsem si vyřezal nápis a zalilo se to lakem normálně. Takže to vypadá jako skoro jako Origo, akorát to je custom. Nevím, jestli tam budu nechávat tadyhle ty černý šrouby, nebo je nastříkám na stříbrno. Ale asi je nechám černý možná. No, to je takový, nebo na to koupím potom nějaký ty čepičky, že by tam byly, nevím. Každopádně barva je to teda... Ono to prostě bude vypadat jinak na té kameře, jo, ale... Je to taková s tím mokrým efektem, taková jako fakt hezká barva to jako je. A je to tady to třeba, je fakt jinačí stříbrná, než je na těch Origách, jo, tady. Je to fakt takový, že to nemá jako tu hloubku a tady je to takový víc jako do hliníku, jako. Jo, když máte hliníkový plech, tak spíš do toho, jako. Nevím, jak bych to popsal, fakt nevím. Nicméně, teď si to natáhnu do keramiky, nejdřív se to odmastí, normálně to budu dělat tady prepem, takže se to odmastí a potom se to natáhne normálně do keramiky, nechá se to den zavadnout, stejně s tím jezdit nebudu jako teďko, nevím jestli dneska nebo zítra je tam dám. Možná bych je tam hodil dneska, jestli s tím tady povyjedu trochu a hodil bych to tam dneska asi, no, to bude hezký, se na to moc těším. I'ma mess around and drown when she drop that down. No more phone me blowing up, I like not right now. Oh, I swear that she ain't nice the way she work that mouth. Whoa, automatic cause she move, she be cousin static. I be straight up like an addict, might be coming at it. Now I gotta have it, had enough with all the moves, yeah, move here. Ooh, let me grab it, now I'm on one, yeah. Now I'm not done yet, told her wait right here. I'll be back one set, this is just time, this is not no way. Go and grab that friend, and you know what's next, stay. You been rocking with an all-star, baby. And I know you coming early like a five-star, baby. Packing all the seats, ain't no hostile, baby. And they know me in the city like a mob star. Oh, I tell you, get low. Gon' rock with me. You gon' mess around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Oh, enough with all the talking. I just told her, say less and do more. Do more. Do more. Do more. Oh, I tell her, do more. Do more. Do more. Do more. Go ahead, set the mood right. Dirty like a fool fight. You been working out and loaded up on tonight. Do more, do more, do more, do more. Oh, I tell her, yeah. Oh.
Čerpa jsou v keramice, jsou připravený, jsou ready. Vypadají nádherně jako. Opravdu si myslím, že to změní vzhled toho auta. Teď já jsem si ho tady posunul, pustíme se teda do výměny toho odporu. Já si to vemu normálně klasicky jako přes diagnostiku, já si myslím, že ten levej zadní, jo. Ale já jsem to tenkrát nějak prohazoval, abych zjistil, který jako je špatný. Jestli to je tím vůbec, tak už nevím, jako, jestli jsem to tak jako vrátil zpátky, nebo jsem to tam nechal. No, prostě napíchnem si to, použiju tady k tomu tu diagnostiku, ten kábel je teda brutálně dlouhý, to si myslím, že ani to nebudu potřebovat. No, ale... No, snad to bude ono. Tak uvidíme. Takovouhle koncovečku to má. Uvidíme, hele, napíchnem to a koukneme se. Jo, takže napíchnutý to mám a vidím tady, že to je ventil tlumiče rear right. Jo, takže to je na pravý straně, takže ještě, že jsem to nevyndával takhle, takže to bude na pravé straně, takže si to vyndáme. A vyměníme to, no. Tak snad v tom nebyl nějaký problém, nějaký chytáček zase. Je to úplně přesně easy, tak jak jsem čekal. Otázka, jestli to bude fungovat, jo. Ale já vám to ukážu, jak to tady je. Já si tady do toho kotlochu vlezu. Ježiši, ty vole, ten malinký. Člověk si zvykne na ty větší auta. Tohle je fakt malý tady vzadu. No, hele. Vyndá se tady ten retriever, taková ta polička vzadu, která je tady. Jako vůbec by tady nebyl špatný černý rám třeba, jo. Vůbec by mi to nevadilo. Tady to vyndat, tady tu poličku další, co tady je. A dát sem rám do zádu. Bylo moc hezký, jako, že se mi líbilo. No, hele, tady je ten odpor, ten, co tam byl. Já už jsem to tady tenkrát nějak upravoval, já už ani nevím, jako proč? Nějak jsem to rozkuchával, prostě jak už to nešlo, takže nějak jsem to upravoval, takže tady máme ten novej, aby mi to nebouchalo tady. Tak jsem to tady strčil normálně do ponožky a to jsem byl hodně rozmazlený v tu dobu, protože jsem to dal do Hilfiger ponožky a myslím si, že tam mi chyběla, no. Takže zase mi někdo volá, čověče. Jo, takže telefonát vyřízený. Nicméně je to teda plug and play, že se to tam strčí. Nechápu, proč to stojí tyhle asi 12 000, jo. Tohleto, ty čtyři. Šílený, jako. Protože tam to jsou fakt nějaký odpory, jako s chlazením. Vůbec nevím, proč to stojí tolik. Fakt nevím. Takže já to tam vrátím a mělo by to snad fungovat. Už by měly ty sportovní módy a launch controly, když jako... Nevím, kde to použiju, ale... Nejsem úplně závodník, no. Máme tady další den a já jsem si autem vyjel ven, abych vyměnil olej, protože tady bych nenajel na nájezdy, tím, že nemám hever, šlo by to asi si to přizvednout tím hevírkem, co mám. Nicméně je lepší, když to bude jako v rovině to auto. To mi jde jenom venku, protože tam je takový lehký spát, takže na ty nájezdy najedu s nás, že to nemusím, no. Trošku jsem to musel jako po garážnicku vypodložit, jo, já vám to ukážu. A ta výměna oleje vlastně jako není nic těžkého, je to jako u každého jiného auta. Tady u té Carrery i u té 996, nevím, jak je to u těch předchozích modelů, ale tady se dostanete krásně k olejovému filtru ze zhora. Tam na tom nic není, 36 klíč, prostě stejný jak u VVček a podobně. A vypustíte vlastně nějakých 8, skoro 8 litrů oleje ze spoda. Takže to vůbec nic není těžkého. Nejtěžší na tom je najet prostě tak, abyste to mohli vyměnit. Takže já tam teď budu dávat zase liquid moly, vyměníme filtr, takovýhle věci, jenom vám ukážu, jak to probíhá teda v domácích podmínkách. Výměna oleje na voze, na sportovním voze německé prémiové značky. Takže samozřejmě takhle nájezdy, jo, tady to máme. Máme oleje, tohle, tamto. No a tadyhle takhle máme výpušťák, takže nic těžkýho. Jo. No a tady ze zhora máme krásný přístup k filtru olejovému. Nic těžkýho na tom není. Tady se nalejvá, tady máte takovouhle nalejvačku, takže si to můžete vytáhnout. Trošku tady tomu dám lásku, já jsem se tomu vůbec jako nevěnoval. Jenom minulý rok jsem vyměnil vlastně olej. Filtr zase, protože jsem s tím extra tolik nenajel. Já jsem s tím najel asi 7 000.
kilometrů, tady to trošku jako to očistím a bude to ready to go jako, no. Nic těžkého, opravdu furt je to, vychází to vlastně z toho, z VWčka, takže tohle je poslední model, kde se k tomu jako tak nějak dostanete. Potom, co přišla 991, tak tam už je to celý zaplastovaný, zakrytovaný a vůbec se k ničemu nedostanete. Jako, tady aspoň se k tomu dostanete tak nějak jako v rámci možností. No. Auto je teda po výměně oleje. A samozřejmě jsem ho umyl. Úplně zemělé, protože dneska 32 stupňů šílený, jako úplně. Dusno jak kráva, večer mají přijít nějaký extrémy úplný. Tak jako nevím, ale to auto vypadá nádherně, ta barva furt teďko ještě, jak se to vytáhlo, jak už to není zaprášený, tak je to fakt nádherný, tohle furt se mi to líbí, neskutečně moc toho, vždycky mám radost, když to takhle umeju, vidím to, jak je to nablejskaný, jak psí gule, je to nádherný, no, hele. Zítra teda budeme pokračovat, jo, ještě musím tady v okno, no, dotřít. Zítra si tam dáme ty kola teda, tamhle co mám, to si tam hodíme, protože musím ještě tady, jak jsem dělal podložky, já jsem teďko se musel dát dvě podložky takhle najednou, jinak bych sem nedal tadyhle ty kola, by to dřelo vlastně o mě, protože tady je daleko větší guma, takže by mi to nevycházelo, tak jsem tady musel dát dvě takhle. Tady koukám, že ať chceš nebo nechceš, prostě tady jsou nějaký škrábanečky už, takže, ale tohle ještě teď nebudu, to si nechám potom, až vlastně budu polejvat ten nárazník, případně, možná když se zadaří, když něco ušetřím zase, tak snad tenhle rok třeba přes zimu ten daktyl, takže nevím, možná to letos řešit nebudu, ten nárazník, já fakt nevím, jako. Ve finále je to jenom to sundat, odvíst to do lakovny a tím je to vyřešený, takže uvidím jako. No a co jinýho, hele, ještě jsem chtěl vyndat ty světla a chtěl bych přesto hodit celý PPF, protože tady už jsem to říkal, tady to je prostě vypraskaný, zkusil bych je přetáhnout celý a víc s tím nic jako dělat asi nebudu, sunul z toho veškerý samolepky, úplně i když teď už tady už toho moc není a přemýšlel jsem, že bych sem dal zase černou, matnou, nějakou jenom takhle jako decentní, nevím, uvidím, možná to nechám fakt čistý, mně se to líbí čistý prostě. A jo, měl jsem zase období toho, že jsem to chtěl celý temný. Chtěl jsem tam nějaký samolepky decentní tohle a teď už tam nechci mít vůbec nic a tak nějak jsem zatoužil po světlejch kolech. Stříbrný kola jsou stříbrný kola, prostě tak to je. Ještě teď, když na to koukám, když se tam dal tady ty kola, zase ty velký, tak by to chtěl ty brzdy, no. Napředek. Jo, jenom, že zase to je prostě... To je furt jedno to samý, to furt si říkáte, že už s tím budete jenom jezdit a furt na něco přicházíte, takže hele, takhle to je, zítra pokračujem. Takže párci, vy si mi budete určitě smát, jo, protože ono, jak si to video bylo točený někdy v květnu, myslím si nějaký, no, konec května a teďko máme březen, jo, dotáčím teprve tohleto, takže je to jako skoro rok zpět, to asi ale ničemu jako nevadí, si myslím, je to takový uzrálý video. A to auto teda zůstalo čistý, hnedka vám to ukážu. A teď, když jsem to stříhal, tak jsem říkal, že nemůžu to dělat kvůli heveru a tohleto, takže to už nastaly tady takové lehké změny, to vám ještě ukážu. No hele, auto vypadá takhle, odjezdil jsem s tím minulou celou sezónu, takhle jak to je, tohle je stav, kterým přijelo vlastně z Car Prague festivalu. Takhle to tam celý bylo. Jako x věcí jsem na tom neudělal, to, co jsem říkal, že bych chtěl udělat, tak jsem ani neudělal, jo. Neopravil se ten blatník, nepřelepil se to světlo, to musím teda dodělat, protože letos by to auto mělo, nebo respektive už je to přijatý na racism, vzali mi to hned, jsem za to hrozně rád a zase to bude nová zkušenost. Já jsem minulý rok byl poprvý a letos bych tam měl mít svoje auto. Takže z toho jsem rád, ale musím opravit tadyhle ty nedokonalosti, co tady byly. Tady to bude krásně vidět, ono to v tom videu nešlo úplně tolik vidět, tadyhle. To mi prostě nabourali a šlo to vlastně tadyhle do toho světla. Tadyhle prostě, jo, ještě, že to nešlo nikam jinam. Zaplať pánbu, že to je nárazník, samozřejmě nikdo tam nic nenechal, žádný lístek, nic. Jinak to auto takhle teda zůstane, jenom se dolakuje ten nárazník, přelepí se to světlo, ty brzdy už jsem koupil, ty mám,
To si ukážeme v nějakém dalším videu. Za mě ty kola jsou 1000x hezčí než ty černý. Jde to prostě k tomu autu daleko víc a je to prostě hezčí. Samozřejmě můžete mi dát vědět váš názor do komentářů. A ještě mě čeká jedna důležitá věc, protože on se mi začal počůrávat. Asi možná zimou, nebo nevím, nebo se cítí být odstrčený, netuším, ale počůrává se, takže budu muset vyměnit tady na pravý straně chladič, protože to jde z chladiče, takže to musím udělat a bude to, no. Takže to jsou takový jako malinký nedostatky. Hele, Hever už je na místě. To jsem tady vytvářel teďko nájezdy, abych na to vůbec najel, takže to ještě je v takovém provizorním řešení, ale už mám Hever. Díky on Letopákovi samozřejmě. Moc krát děkuji za epesný dovoz. Málem ho to vyklopilo. Ještě jedna další věc. Moc krát děkuji a jsem rád, že jede Kochemie na e-shopu u mě. Objednali jste toho neskutečně moc. A co nevidět, budou nové věci, co se týká merče. Ještě čekám na poslední design s Boďou, a.k.a. Borisou, a.k.a. Bedřichem. Já už to ani neumím vyjmenovat všechno, kolik men má. No a takže na to čekám. A teď už nějaké věci mám ve výrobě, takže co nevidět, budou na e-shopu. Takže to jsem vám jenom chtěl poděkovat, že jsem rád, že to jede a že vám to dělá radost. A že to objednáváte, protože já jsem z toho nadšenej, z toho kochu a funguje to fakt bravůrně. Takže já se s váma asi rozloučím, je tohle takový archivní video a dotáčím to až teďko teda dneska, kdy to vyjde. A doufám teda, že se vám to líbilo po delší době, aspoň něco takhle na Poršáku, co to fakt domácí podmínky a v dalším díle si můžem třeba říct, co třeba stálo to PDKčko a měnilo se tam vlastně ještě napínací kladka, to mi doporučili vyměnit, takže se to měnilo a můžeme si třeba udělat i video o nějakém jako přístupu těch servisů oficiálních, autorizovaných v Německu a tady v Česku, protože teďko čím dál tím víc mám horší zkušenosti z mýho okolí, co tam jezdí lidi tady třeba do těch autorizáků a co jezdí třeba do Německa. Brutální rozdíl, normálně sám jsem tomu nevěřil, ale je to tak. Normálně, tak to třeba si myslím, že by nemusel být špatný námět třeba na video, pokud by to nikoho zajímalo. No a tímto bych to teda ukončil, mějte se hezky a zase příští týden u dalšího videa. Čus! Like that.